Rádio Kiss uvádí Rodinná klepeta. V hlavních rolích otec Mirko Topič, matka Zdenka Topič, dcera Barbora Topič, syn Libor Topič a mnozí další. Ahoj Barunko, můžu dál? No jasně, mami. Jenom jsem se tě chtěla zeptat, jestli si píšeš jako ostatní dívky deník. Mami, prosím tě, kdo si dneska podle tebe píše deník? No tak počkej, já jsem si ho třeba psala. Ale to je ztráta času, mami. Když už se něco děje, tak si to rovnou nahrávám do mobilu. Hele, třeba jako táta, jo. Jednou se tak střískal, že místo, aby šel za tebou do ložnice, tak skončil v mý posteli. Ale neboj, nic nebylo, ani petink. Táta přece není žádný úchyl. Ale schválně, poslechni si, co jsem nahrála. Barunka, co pak tady děláš? Tady ještě nespíš. No, ukaž se, moje dcerunka, no. Co pak to máš tady pod perinou? Tady je teplo, ty jsi mi to krásně vychrala. Tatínek, ty přišel, no. No, tak se polož, no. Hele jo, nebo tohle jsem nahrála v obchodě, když jsem byla fakt zoufale bezradná, co si vybrat? Co já si tady asi koupím? Hele, no tohleto tričko, tak to je fakt boží. A svetřík by se taky hodil. Wow, no ne, červený plavky a úplně na mě. Hele, nic si nekoupím, všechno si to vezmu. Tak, hele, kde jsou pokladny? Teď jakože telefonuju. Ještě pár metrů, no a jsme v suchu. Wow, ale ty plavečky, ty jsou. No Barunko, jak to dopadlo, snad tě nechytili? Ale v pohodě, mami, ještě předtím jsem byla v kšeftě s bohtama a tyhle Nike běhají jako o závod. Barunko, to jsem netušila, že se dají s telefonem dělat takovýhle kočičí kusy. Ale mami, tohle pořád není všechno. Tuhle jsem tajně nahrála jebana, jak se dívá na zprávy na Nově. Hele, poslechni si to, jo. Lucie, Borijová. Jo, já jsem se na to tak těšil, děvče. Ještě, že už je zase po 7:30. Ježišmar, tam dělá ten karantén, rychle střih. Jo, Lucie, jo, dekoltičky, nádech. Řekni hezky, řekni Klaus, jo, Prosím tě, on si sem vodí děvčata a dívá se s nima na zprávy. No, že se ani nepochlubil. Jida, mami, ty to ale vůbec nechápeš. On si to a v televizi byla Borhyová. No hlavně, že ne Zuna, ten je totiž můj. Hele, mami, a ještě mám jeden fórek. Když si potřebuju udělat dobře, jenom se zeptám telefonu. Miláčku, kdo má na světě nejkrásnější prsa? Hrachovcová. Hele, to je nějaká blbost. To se mělo ozvat na otázku, kdo je na světě největší lečo. Hele, tak ještě jednou, jo. Kdo má na světě nejkrásnější prsa? Barunka. No vidíš, už to funguje. Geniální. Škoda, že už nejsem mladší. Hned bych si pořídila něco podobného. Tak si tady jen, Barunko, pěkně hraj a já jdu. Hele, mami, počkej. Potřebuju ještě vědět do školy, co? Nebo kdo to je alchymista? No já teda na takový cizí slova moc nejsem, ale zavolám ti tatínka, ten to určitě bude vědět. Táto, pojď sem! Tak už jsem tady, co se děje, všechno v pořádku? Ale tati, je všechno v pořádku, jenom potřebuju vědět do školy, kdo nebo co je to alchymista. No milá Barunka, to ti řeknem úplně přesně. To byli dřív takový pánové, co dokázali i z chovínka udělat zlato. Tyjo, to je boží, jako mafiáni. No tak trochu. No i já jsem tak napůl alchymista, víš? Tati, a proč napůl? No protože zatím se mě ten proces změny hmoty darí naopak, víš? Jako já? No jako ze zlata chovínka. Yeah. Tak to jsme my, rodina Topič. Tak dlouho jsme se hledali a dál už to znáte.